Los Angeles válka prospěla. Přinesla peníze, pracovní příležitosti a trochu hamižnosti. Nechte Rysseryho zavřít, nic jiného mě nezajímá, vůbec nic. A co takhle 5 nebo 6 milionů babek? Můžu si zavolat? Prosím. Válka už skončila a lidé sem přicházejí, aby snadno získali peníze a ještě snadněji žili. To je kombinace, která prospívá podnikání. Podnikání v rozvodech. Čestně, vždycky jsem byla věrná. Což mi jen tak mimochodem zaplatí moji dopravu? Golfové hole. Pěkná rána. A moji kancelář v budově, kde stačí zavřít dveře a neslyším ani hluk naftové věže od naproti. Válka prospěla i žena. Dala jim práci. Ty se docela vyznáš, co? Peníze a dostatek nezávislosti na to, aby zdvojnásobili rozvodové statistiky. Což mým obchodům také neškodilo. Během těch let jsem se lecos naučil. Bulisi mulisi. Klienti lžou. Jste Jay Giddis? A co je tohle? To je ruční granát. Co pak to neznáte? Válečný hrdino. A Poldové si vždycky myslí, že lžu já. A jak víte, že jsem ho neměl zbraň? No, já jsem ho předtím samozřejmě neprohledával a rovnou jsem ho uvedl dál a pak střílel nějaký chlápek u zdi, chápeš? A někdy vám dotyčná připomene někoho jiného. A manželství nadělá z lidí víc lhářů než golf. No ovšem, ani já nedokážu žít bez golfu. Pořádně sledujete, mám vás za zadkem. Proč jste zabíjel? Jistě, lidé začínají strkat moc do věcí, po kterých jim nic není. Dívají se klíčovými dírkami. A někdo musí zaplatit, aby viděl, co je na druhé straně. No tak, mě to můžeš říct. Vydírání. O čem to mluvíš? Vy mi povíte, o co sakra jde, a já vám povím, co chcete vědět. V těchto časech jste mohli mít všechno. Nová auta, silné motory, domy nad předměstí, motorové čluny a pohotové fotoaparáty. Zlato, jak jsi mohla? Co se to děje? Jak jsi mohla, Zlato, jak jsi mohla? Takže teď stačí minuta a člověk vidí, jak vypadá vražda. Nevíte, co se stalo? To, co se stává, když někdo vytáhne zbraň. Hm? Všichni se přikrčí. Dva Čejkové. Moje povolání asi není příliš vážené, ale tentokrát jsem v tom až po uši. Dva Čejkové.